rozšíření silnic se železnicí došlo v posledních letech k modě, která odpovídá požadavkům moderního. Pro zabezpečení přejezdů bylo zkonstruováno zařízení samočinně ovládané jedoucím vlakem. Vyloučením lidského činitele, který může selhat, zvyšuje toto zařízení bezpečnost na přejezdech. Nejrozšířenější jsou světelná zařízení bez závor. Těsně u kolejí je postaven výstražník, který je vybaven dvěma svítilnami vedle sebe a houkačkou nebo zvonkem. Kříž označuje přejezd dvou nebo jednokolejí. Se osazují tři návěstní desky ve vzdálenosti po 80 metrech a na první se umisťuje značka nechráněný přejezd. U silnic první třídy a u důležitých silnic druhé třídy se značky umisťují po obou stranách vozovky. Tímto je řidič v dostatečné vzdálenosti informován o přejezdu a musí včas snížit rychlost vozidla, aby 30 metrů od přejezdu jel nejvýše 30-kilometrovou rychlostí. Elektrizovaných je ještě před přejezdem umístěna značka určující dovolenou výšku vozidla. Výstražná světelná zařízení jsou ovládána jízdou vlaku. Vstoupí-li železniční vozidlo do spouštěcího kolejového obvodu, započne na přejezdu výstraha. Ta skončí, až konec vlaku tento obvod opustí. Silniční dopravu uzavřen na nejmenší možnou míru. Náklady
nákladním vlakům však trvá jízda od začátku kolejového obvodu déle než osobním nebo rychlíkům, pro které je doba výstrahy určena. Někteří řidiči výstrahu nerespektují a dopouštějí se hrubého dopravního přestupku. Čekání svádí netrpělivé řidiče k riskování. Zařízení samočinně přejde, není-li splněna některá podmínka pro správnou činnost.
Porukový stav může být vyvolán též tlačítkem na kontrolní skřínce, trvá-li výstraha bez příčiny. Při vyvolání poruchy se na přejezdu sklopí štíty na výstražnících a ustane akustická i optická výstraha. Na sklopeném štítu je značka jiné nebezpečí. Účastník silničního provozu, který měl za povinnost při výstraze zůstat stát, může nyní, neblíží-li se vlak, pokračovat v jízdě. Sklopením štítů se ze zabezpečeného přejezdu stal nezabezpečený. Železniční zaměstnanec spraví písemně strojvedoucího o poruše přejezdu. Ten má za povinnost 250 metrů před přejezdem dávat návěst lokomotivní píšťalou a snížit rychlost vlaku. Nemá před sebou žádné stanoviště, které by ho mohlo o poruše spravit. Jede nesníženou rychlostí a bez zvukové návěsti. Tyto případy mohou ojediněle nastat, ale účastníci silničního provozu jsou o poruše informováni sklopenou značkou. Závor s poruchovými štíty vysoce překračují běžné požadavky na bezpečnost. Cílem zabezpečovacích zařízení je upozornit na nebezpečí střetnutí, nikoli zabránit vstupu na přejezd. Některé výstražníky jsou doplněny závorovými břevny. Ovládání započetí výstrahy i její ukončení je stejné jako u zabezpečení bez závor. Jakmile vjede vlak do spouštěcího kolejového obvodu, započne světelná i akustická výstraha. Mimo světel na výstražníku svítí na břevně 3 malá světla. Doba, která uplyne, než dojde ke sklápění břeven, stačí k tomu, aby i nejpomalejší vozidlo, které při výstraze začalo vjíždět na přejezd, tento spolehlivě opustilo. To znamená, že konec vozidla musí být vzdálen 2 metry od krajní kolejnice. Se začnou zvedat břevna. Přejezd je volný až po zhasnutí světelného výstražníku. Tabulka tuto podmínku nezdůrazňuje zbytečně. Řidič je povinen při započetí výstrahy zastavit. Jinak k pokutě zaplatí minimálně 1400 Kč za břevno a opravu auta. Hrubým porušením je tato slalomová jízda, která bývá spravedlivě ohodnocena odebráním řidičského průkazu. Na přejezdech vybavených těmito závorami není jízda slalomem možná. Početí výstrahy do sklopení závor je zde však delší, protože řidič, který nerespektoval výstrahu, může být na přejezdu uzavřen. Je-li v autě víc lidí, je možné, na rozdíl od mechanických závor, břevno nadzdvihnout, o čemž informuje i tabulka na výstražníku. A nedošlo k vážnějšímu poškození. Na dvou kolejných tratích může jet další vlak z opačného směru nebo v těsném sledu. Otevírají-li se závory a další vlak vstoupí do kolejového obvodu, klesají břevna okamžitě dolů. Proto je bezpodmínečně nutné respektovat kmitání červených světel. Thank you.
nastane-li situace, kterou jsou dotčeny přejezdy a narušována silniční doprava, nebo nastane-li porucha, vysílají nejbližší železniční stanice zaměstnance, kteří podle provozu na železniční trati umožňují jízdu silničních vozidel přes přejezd v dohodě s výpravčími sousedních stanic a výstražná zařízení ovládají na místě. Přejezdová zařízení se světelnou signalizací, která je plně závislá na lidském činiteli, a to tehdy vyžaduje-li to charakter silniční dopravy. V budoucnu budou všechny výstražníky doplněny kmitavým světlem. Bílé světlo, vlak se neblíží, zařízení je v pořádku. Červené světlo, k přejezdu se blíží vlak. Nesvítí-li žádné světlo, je zařízení v poruše a pokračovat lze jen s největší opatrností. Stejný systém bude i u automatických závor. Přejezdy na zhlaví stanice jsou z trati ovládány vlakem a směrem ze stanice na trať výpravčí. Započetí výstrahy probíhá automaticky obsloužením tlačítka pro návěstidlo. Musí uplynout předepsaná výstražná doba nutná k opuštění přejezdu účastníky silničního provozu. Přejezdu dovolí návěstidlo jízdu vlaku. Ukončení výstrahy je závislé na jízdě vlaku. Spolehlivost výstražních zařízení byla v průběhu jejich činnosti dostatečně prokázána, ale pouze ukázněnost účastníků silničního provozu a dodržování předpisů je zárukou bezpečného provozu na přejezdech.